Dobrovolnictví, to je jako když někdo dělá dobro s láskou a zadarmo. V tomhle případě skoro zadarmo, protože říkali, že dostanou kapesní. Beru si sebou cestovní pas, knížku a nesmím zapomenout fen na vlasy. Protože chci něco zažít, poznat nový lidi, někam se podívat a taky pomoct. Zbývá mi něco jiného, když jsem si to vybrala. Zvládnu to. Tak pojďme na to. This one. Perfektní. Mám za sebou spoustu zážitků. Nejvíc si cením toho, že jsem měla možnost vyzkoušet si, jak se žije v cizí zemi, s cizíma lidma a že jsem měla možnost pomoct. Nejlepší zážitek pro mě asi byl, když jsme šli s holkama na rafty. Skákali jsme z takového útesu do vody, takže jsme se i vykoupali a potom jsme šli ještě na véču a byl to fakt super den. Není? Je to pro úplně každýho mezi 18 až 30 lety. Jdi na evropskydobrovolník.cz a dozvíš se víc.